Tak ju dělej, no. Tak ju dělej, hopsa, hopsa. Takhle. No. Natáhnu. Kdo se ti to tam, Kubo, to, veď, nakýbloval? Kdo se ti to tam nakýbloval? Do pelechu, no, ty průzkumnice. Marko, co tam máme hezkýho? No, ty aby z toho Kubu, ty aby z toho Kubu nevyšťouchala, ale aby to byla jedna velká byla, no. Malá, nini. Hopsa. Hop, taky uděláš, Kubo, hop. Tak. Hop. Teď se vám to povedlo. Tak ještě hop. Ještě spolu uděláte hop, ne, schoď. Hezky podtrhnout nohu. Teď jsem zvědala, co to bude teda. Teď jsem myslela, že z toho bude berany duc, ale to by bylo nekontrolovatelně nebezpečný. Boule, ještě nemáte zahojeno. Aj. Už mám zase steka. No, ty se přidej. Hopsa. Hopsa. Uděj taky, no, dudlané. Hopsa. Taky, Kuba, koukej. Taky umí. Jak hají?